Dámy a pánové, naším dalším hostem je Katarína Němcová. Děkuju, all you need is love. No, to nevím, ale dobře, děkuji. Ale to je váš obor, že jo? Ano. Love, láska. Tak. Vy vlastně dáváte lidi dohromady. Snažím se. Snažíte. Je to, dá se říct, taková moderní verze dohazovačky. Přesně tak. Jde to nějak? Funguje to? Ale jde to. Není to snadné, ale jde to. Používáte k tomu teda už ty moderní prostředky, máte nějaký komputer, databázy, těch i těch. To znamená... A mám srdce. A srdce. No ne, ale jsou lidi, co se chtějí s někým seznámit, muži, ženy. Uh-huh. Pak jsou muži, ženy, co se taky chtějí seznámit a vy tyhle ty dvě skupiny se snažíte nějak prolnout. Samozřejmě ten člověk musí mít určitou, jak já říkám, kvalitu. No dobře, ale on třeba může být ženatý a chce jinou kvalitu ještě. Ženatý nemá šanci u nás. Nemá musí u vás šanci? Ne, nemá, musí si vyřešit svoji minulost nejdříve. A proč jako? Tak je dobré mít vyřešenou minulost. Ale to nemusí být minulost, to může být přítomnost. On jenom kouká, jestli by budoucnost nebyla lepší. Čili já kdybych se k vám přihlásil, řekl bych, že jsem ta rozvedený a hledám novou partnerku, tak jak to bude pokračovat dál? V podstatě začínáme... Dáme si zkusku? Ano, 90-minutová vstupná konzultace v rámci, které minimum. Většinou se to prodlouží, ale obvykle cca ty dvě hoďky. Je třeba k tomu, abych měla nějaké základní pochopení jeho situace. Zjistím, jaká je vlastně jeho současná situace, jak to má, co hledá. Hledám pěknou babu mladou a chtěl bych, aby to bylo prostě pecka. To bych chtěl každý, no. No a nevím, proč jste si to říkali dvě hodiny, tohle mám... No mě zajímáte hlavně vy jako osoba. No já bych vám řekl tohle. To je hezké, že vy máte tento sen a co můžete... Ne, požadavek. No, máte opravdu, něco? Máme to nejlepší. To nejlepší na trhu. Máme... To nejlepší na trhu je u vás, jo? Tak minimálně se můžete podívat na naše sociální sítě a tam uvidíte, jaké typy žen nám chodí na seznamovací akce. Tady počkejte, možná, my tady máme ukázku z jedné seznamovací akce. Asi, já nevím, to mě budete muset vysvětlit vy. Ale vypadá to, to je seznamovací akce? Ano. Jo. To vypadá jak čítárně teda, ale... No, a tady... Oni si studují program. Jakoby to... součástí našich akcí jsou i nějaké další pozor, aktivity. Tohle je takový zájemce jako já, jo. A co ten s tím saxofonem? Ten ze Šíle nebo co? To je hudebník, to je náš dvorní saxofonista. Jo, on tam jenom troubí, jako aby nebylo ticho. On hraje. A co je tohle? To je extra zábava pro účastníky akce. Není to jenom o seznamování. To je jako elixír života. A tohle jsou, ještě jsou zrichtovaný teda. No, to je prčicí, no tenhle je bez šance. To je jako když se hraje flaška, ale tady to trvá nejde. Ty kytky jste jim dali vy, ne, ty kytky. To je vidět, ten dělá, že je šarmer málem úpad, že jo. Náhodou je to gentleman. A to je jako jeho teďko už, jo? Ano, on si vybral. A ona řekla ano. A můžu jít mohla první potom? Ne. Můžu jít první, když tohle budete? Vy půjdete jako první, pokud budete mít dost bodů, které vám dají ženy v průběhu celého večera. No, oni dávají body, ale já ji vedu domů, ne? Nebo co je? Tak oni tak, jako... ale vy si, pokud si někdo jiný vybere jsem... vaši ženu, vaši partnerku potenciální... Moje žena tam asi nebude. Promiňte. Dokonce možná... Ani na tenhle díl se nebude dívat. No, ale mě zajímá, já dostanu málo bodů, čili budu předposlední a tam bude jedna souška pro mě, jako... No, možná. Já řeknu ahoj Marcela. Nicméně, pokud jste a za to proaktivní. Si zaplatím, za tenhle úhor. Pokud jste proaktivní, doma, tak můžete... Proč měla málo bodů, já taky měl málo bodů. Ale vy můžete prostě oslovit v průběhu akce kdykoliv. No já ji můžu oslovit, ale pak půjdu na vybíračku poslední. A tenhle blbec s tulipánem mě ji odvede před očima, že jo? Pokud ona řekne ano.
Pokud se jí zalíbíte, tak řekne, jo, já můžu jít první a ona mě může říct, že ne? Ona může říct komukoliv ne a možná potom přijdete na řadu vy a vám řekne možná ano. Možná. Jo, takhle, takže já ještě přijdu jako předposlední a řeknu ty ne a já zase půjdu spát. Tak, ano. A vy mě řeknete přijít za týden. No a vy dostanete zdarma další akci. To je od vás bomba, že to dostanu zdarma. Já už 3/4 roku chodím vybírat, no. Vždycky jsem poslední, takže se... A dávaj mi to zadarmo. All you need is love. No to ne, no a jaký máte zkušenosti s tím, jak to dopadne? Kdy přijdou zpátky, že to nefunguje třeba, nebo může se to reklamovat? No tak je to služba, ne? Můžeme se pustit do privátního hledání partnerky pro vás. Jako bez tohle toho blbákování takovýho. Že jenom sám a vy mě někam pozvete? No, v případě, že si vás někdo vybere. My vytvoříme váš kompletní profil, vyplníte mi dotazník. Já vytvořím nějakou sumarizaci, respektive nějakou analýzu vaší povahy, uděláme rozbor osobností, analýzu? Co potřebujete. Tam dáte moji fotku a řeknete, holky, ale rychle! No, obávám se, že takhle by to nefungovalo. Já vás musím nějakým způsobem prodat. Vy se obáváte, že by to nefungovalo? Prosím vás, tyhle ty fungovaly a já bych tam nefungoval. Tak. To je lehkou náhoda vypánu je bobec, se viděl, jako člověk nikdy neví, samozřejmě no, to může být. Kytkou. No ne, ale tam je zajímavý, kdybych já to chtěl privátně, já si zaplatím tu službu. Řeknu, já chci od vás prostě privátní servis. Balíček šitý na míru. Dobře, chci balíček šitý na míru, abych si mohl balit soukromně sám. A... řeknu, posílejte mě tadyhle do té vinárny od 9 do 11 po 4. Co se smějete? V podstatě to funguje tak, že jakmile já zjistím, co vy jste zač, tak buď se rozhodnu. Ale vy zjistíte, co já jsem zač, to si pak myslíte vy. Nebo já se aspoň o to pokusím. No, ale to je váš soukromý dojem. No a následně já se rozhodnu, zdali chci, aby vy jste byl mým klientem vůbec. Jo, vy budete ještě dělat fóry. Já budu, můžu už to zaplatit. No. Můžu. A vy řeknete, ještě počkej týden. No, někdy. Já vám a můžu mezi budu tady s tulipánem. Nějaký... Ne? Vy si mezi tím můžete projít nějakým coachingem nebo terapii. Jo, já si udělám coaching, aha. Že mě někdo bude říct. A co mě bude dělat na coachingu? Tak zjistíme, jakou energii momentálně vyzařujete a co můžeme udělat proto, abyste vyzařoval takovou energii, kterou si přitáhnete tu vysněnou partnerku. Ale tak já myslím, že tak po měsíci práce s váma bych si připadal jako morče. Tak Honzo, máš blbou energii. Dostal si málo bodů, Katarína zjistila, že nejsi dobrý člověk, takže leda, jestli chceš, tak za 30 000 můžeme sehnat tady no, jednu kula, ale je moc hodná. No to jsem si neúplně jestli to by stačilo, ale... Nevidím to šancovně moc. Prostě já skoro by mě to tak stálo, kdybych měl dostat tu v tom svým rozmezí, ale jako pěknou babu, ne, tadyhle ty, no, pěknou, jako exkluzivní, která chce prostě lvího krále, zlatý slunce přímo v náručí. To se opravdu takto nedá říct. No tak zhruba, kolik by to... Tak dejme tomu, že by byl ten výběr všechno delší. Závisí od toho, do jaké databáze byste chtěl mít přístup. Zdali chcete mít přístup do základní nebo do rozšířené. Ne, základní ne, takže rozšířená. Rozšířená to je vlastně automaticky prémiovou. Double. Prémiovou chci. Prémiovou. Tak my tam máme různé stupně. No, nejvyšší balíček, asi nějaký šitý na míru by byl královský balíček. No to nevím, jestli si můžete dovolit. Vy nevíte, jestli já si to... Ona řekne králi, že neví, jestli může mít královský balíček. Prosím vás. A ještě jednu věc. Královský balíček to není jenom jedna.
Ne, ne, to je víc. To je víc. Samozřejmě. Kolikos? Všechno závisí opravdu od toho, za jak dlouho, za jak dlouho chcete mít tu partnerku už po svém boku. No tak brzy. Měsíc, dva, tři, rok, dva. Za jak dlouho nebo na jak dlouho? Tak já doufám, že to bude navždy. Na co možná nejdelší. No navždy nebudu mít královský balíček. Ale jako tu jednu, co si vyberete. No z balíčku. Ano. No a kolik jich bude v balíčku? No a kolik byste jich tak chtěl no, potkat? No nevím, jako, no, tak máte nějaký sazebník na královský balíčky. Tak já jich mám stovky, ale já potřebuji vědět, kolik vy byste jich chtěl potkat, v jakém časovém období. Po půl hodině. Třeba nejdřív čtyři a pak další čtyři, až bych vybral, no. To je ale docela psychicky náročná záležitost. No ne. Umím velice rychle. Dobře. Vy se rozhodujete rychle. No. Takže vám by možná stačilo jenom e-mailové profily. Já dokonce se podívám, tak ani sem nechoď, můžeš jít prý. Tak ono, vy byste absolvoval tu osobní schůzku už na základě toho, že si ji vyberete ne, z naší e-mailové neřív, komunikace. Neřív bych vyndal plevel na fotkách. Tak. Tyhle ať nechoděj, nemá to cenu. Jasně. Není to můj typ. Chápu. No. Pak bychom udělali takový užší výběr. Ano, přesně. Šli by do prvního kola. Potkal byste je osobně? No bodeď. Ano. No. Poslal byste je na večeři do nějaké hezké no, restaurace? No na večeři, nebo... ten chlebíček, no. A... No, by nebyla nervózní, když je hladová, že jo. Ale oni pěkní nejsou nikdy hladoví. No a to bych se tak jenom mrknul, já bych si udělal nějaký poznámky. Mhm. A pak by bylo finále, tam bych pozval už jenom ty do finále. Nej, no, ty které se vám nejvíc líbí. No. Ale pamatujte, oni musí taky souhlasit s tím, aby vás potkali s tou schůzkou. Já vím, no tady šepitel má, tak ať nechodí, ale... jako, takhle bych si představil ten průběh. Jo, no, jo, přesně no, tak. No a co by... Snadne. No a co by to tak stálo? Plus, minus, no. Plus, no a minus. Kolik byste jich chtěl potkat tedy? No já nevím, z kolika to můžu vybírat. Kolik tam máte v databázi? To jsou stovky tisíc. Ne, no, když ne, se bavíme ne, o rozšířené databázi, tam topky. Se bavíme prostě o 100 tisícech lidech. Rozšířená databáze je databáze lidí. Já vím, ale to je jako kdyby přijelo metro na výběr. Jako. topky. No, 20 jich máte, 20? Ale jo, samozřejmě, tam je z čeho vybírat. No 20, máte jich 20? No, mám jich hodně, takže 20 není problém dát dohromady. No ne, vy říkáte, ale jako top. Pro každého je to něco jiného. No to je právě, no, tak a máte nějaký katalog nebo něco? Já nevím, jaký máte vkus, já vím, jak vypadá vaše manželka, no. Jestli by to mělo vypadat krásná. Podobně, nebo... Samozřejmě, vy vypadáte jinak jako šťastně. To nevím, jestli měla vypadat podobně, šťastně, to by pro mě mohlo muž. Být blbý, ne? Já... Bych z toho mohl mít nějaký Danieli v hlavě potom. Nevěděl, s kterou jsem, jako, ale... Ne, ale... Tak to odhadněte, dejme tomu, že bych to vybral ze 40, no. No, já mám hodně VIP klientů ve své databáze, pozor jo. Na to. No. Koho třeba? To takhle určitě hele, nebudu politika říkat. Jste tam měla někdy nějaký? Měla. Jo, jak dlouho? Leta, ne? Ne, já jsem mu fakt našla. Ne, já jsem mu fakt našla. Našla, jo? Mhm, za měsíc, chtěl to za měsíc, tak to dostala za 3 týdny. Já a žije s ní, jo? Ano, jsou spolu. Jsou spolu. Pořád dělá politiku, bo? A ještě dělá, no. Jo, ve stejné straně zůstal všechno. Já bych nerada toto nějakým způsobem dál rozvíjela, tuto diskusi. Proč? Hele, co Zeman, šel by dát někomu? Ježíš, proho. Co? Fuh. Jako joke takové, začíná no. Být horko. To se obávám, že by neprošlo u nás. To by neprošlo? No, chtěl by refreshnout, no. Katarína Němcová! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou buď u televizních obrazovek, anebo tady v divadle Archa a mějte se krásně.